září 2024. Blesk. Čáru jsem viděl ze spora nad tím barákem. To hlavní asi přejde východně, tady přejde taková jakoby linie, možná tam budou nějaký kroupy, no, uvidíme. 11 stupňů. Teď byl krásnej. Teď byl?
Teď byl záblesk, ten jsem viděl, slabý. Gainsborough Around se to tady jmenuje. To je takový město. Motory se tam asi ještě nebyl. 8,5 stupně. Teď byl vlevo. Jo. Dělej prosím tě večeři. Točím. Dělej si večeři a potom jde jít. Teď byl krásnej. Čárovej, když bokam tak dobře vidět nebyl. To pak... jasnej pod tou základnou. Teď byl krásnej. Takový dlouhej postup. Turn right, then turn left. 6,5 stupně. Super. A musel to být pěkný spejkanec. To jo. Jako pršení. No, pod centiák, to jo, je tady všude voda. To se tam dělalo. Tam futbal. Tady už nejsou ty kroupy, viď? Ne. To bylo tam jenom. A přitom to jádro se mi zdá, že šlo na východ, když možná tam bylo ještě jedno. To mohlo být jakýkoliv, no. Tady jsou zase kroupy. Tam byly dělá bílý pás. Tady jsou. Tady jsou vidět. No. A hodně přibývají, člověče. Že bych ještě tady zastavil. Tady je hodně, viď? Přibývají, bych řekl. A jo, já vůbec nevidím, jak mi svítí sluníčko, ale... No hodně. Když otočím hlavu do strany, tak vždycky vidím, tam, no jo. Tam na tom kuse to jo, byly, tady je úplně bílá. Tady je bílo. Takže bych ještě udělal fotku. Dělej. Já ještě zastavím to někde. To bílá světla, tak dej tady. Já vyjdu tady doleva a tady jich ještě bílá. Hala, hala. No, kdy tam byly tady by se mohl Adámek proběhnout. Chceš to krok? Turn around when possible, then at the end of the road, turn left. Neprší už.
máte rozmarín. Ne, to ne, stačí to špinavý. Takže to je otrhanej, hele, okapanej. Vidíš to až tady, takhle skoro, vidíš to, kde už je okapanej. No, to je vidět. Ty listečky. A631, turn around when possible, then, at the end of the road, turn left. Čekej, vydrž to, kde běží, to běží. Tak, tady je bílo. After 800 meters, turn right, A60, marketplace. No hele, ty tady napadly, to ti můžu říct, jako takhle, ono tady šlo to jádro podlouzle, hele, takže tady padali dlouho, ale tak 18.15 skončili, ale to hlavní padalo tak 18.05.10, což je přes půl hodina, no. Tady už nejsou, to je vždycky prostě ten pás jenom, proto se zastavit hned a ne tak do cíle. A prostě jak jsou kloupy, tak je vzít, protože je vždycky jenom někde. Když tady jsou pod stromama kloupy, oni tady padaly, ale bylo jich míň, anebo tady začínají. Jo, tady už jsou. Tady už zase jsou. Tam jo. Na A60. Tady už zase jsou. Na těch polích mě by zajímalo, jestli je to povrchem pole, že tu nejsou, anebo jestli tady fakt nepadaly zrovna. Jsou ještě na východ. Už nevidím na východ. Duha je pryč, víš? Tak strážky jsou pryč. Ale ještě je před náma tady jeden mrak. Už není duha, no. Ale zase bude, teď prší. Tak klidně už koukej, ale tady kloupy nejsou zas, viď? Což je divný, že tady... Tady bylo to nejsilnější. Bear right, then turn right. Tady nevidím, ale tam, když jsi odbočoval, tak tam byly jo, v trávě. Jo, jsou tu. Jsou. Já tady zastavím takhle. A ale jsem, malinko. Já jsem ani nemusel... A jo, a to je velký totiž. No, ono je to trošku na jih, ale tam je jenom dálnice, tam se nedá jak... Se kouří. Kouří se od huby. Kouří, no. Je vlhko. Od pusy se kouří, je zima. No. Nechci ale podívat na kloupy ještě? Chceš čůrat? Nebo čůrat nebo něco? Jako já potřebuji ho vzít na večeři. Jdeme na večeři, jdeme. Teď už jdeme hned na večeři, nejbližší tady. Já, tak. Já jenom tohle odešlu, to je vteřina a jedeme.